Tak poslouchejte mě znovu, jo. Je vám známo nařízení vlády číslo 247/2020? Ohledně nouzového stavu, vyhlášení karantény a tak dále. Omezení volného pohybu osob? No, do 2 metrů do půlnoci, ne? Ne, nic takového. Podívejte, to nařízení zní tak, že nesmíte chodit ven mimo nějaký nutný návštěv, například obchodu, jo, nebo že jedete za nějakou rodinou nebo něco takového, nebo nějaké zdravotní procházky v lese, nebo tak něco. Kde jste byli, mě nezajímá. Teďka tady sedíte spolu a nic neděláte, koukáte na časopisy. To znamená, v tuto chvíli porušujete toto nařízení vlády, jo? Jak jsem vám říkal. To znamená, všichni, jak tady jste, tak budete oznámeni ke správnímu orgánu na odbor obrany pro jednání tady toho vašeho přestupku. Jo? Rozuměli jste? Jako fakt, jo. Přesně tak, jako tak, jo. Z toho důvodu, že jste to nařízení porušili, jo? Shlukujete se tady a není možné se tady takhle shlukovat.